Vysíláme upoutávku. Mr. Bean, už brzy na programu Minimaxu. V ráji poníků je všechno dokonalé. Vyšlo sluníčko, mráčky jsou také všechny na svých místech a stádečko malých jednorožců se probudilo. Tak si tedy vyhoďme z kopítka a pojďme si hrát. S červeným, žlutým, fialovým, modrým, ale nejrozumější snad bude hrát si se všemi najednou. Můj malý pony, přátelství je magické. Každý víkend na Minimaxu. Vysílali jsme upoutávku.